Svobodné rádio uvádí nekorektní fejetony Ivana Votavy. Poslední kapka Jestli si někdo myslí, že se teď povezu na ekologické vlně a budu zde mluvit o suchu, melioracích, poldrech, přehradách, chytání dešťové vody do sudů, kapkových závlahách, úplně nesmyslně obhospodařovaných polích, a hlavně dotacích na všechno tohle myslitelné i nemyslitelné, tak se mílí. Tohle mé povídání není o vodě, ať se tak může na první pohled z dálky zdát. Tou poslední kapkou je to, že jsem si přečetl, jak 44-letý profesionální záchranář Petr G. byl v Kraslicích na Sokolovsku málem umlácen k smrti třemi agresory. K incidentu, po němž musel být převezen do nemocnice, došlo ze soboty na neděli. Pevní pomoc napadenému poskytla jeho manželka, která je shodou okolností také záchranářka. Budu dál citovat ze zprávy, kterou jsem četl. V tuto chvíli mám zjištěné informace o tom, že všichni tři pachatelé byli zadrženi a k útoku se doznali. Vyšetřování probíhá na svobodě, Poté budou postaveni před soud, který pachatelům vyměří trest, informoval dnes starosta Kraslic Roman Kotilínek a událost označil za politování hodný incident, který musel každého slušného občana velice zneklidnit. Tím, co se stalo, jsem pobouřen a tento, podle mého názoru brutální čin, důrazně odsuzuji, dodal důrazně. Kritikou agresivního činu však nekončí, zvláště když se v posledním půlroce jedná už o druhý takový případ. Server Karlovarky.cz jako jeden z mála zmiňoval, že útočníci byli Romové. Nemá cenu, abych tady z té zprávy citoval dál, ovšem neodpustím si k této události přičinit několik poznámek. Takže Romové. Do roku 1971 to byli cikáni, pak si udělali jakousi celosvětovou slezinu v Londýně, přejmenovali se na Romy a dnes si říkají Romáci a nadávají si mezi sebou do špinavých cikánů. Co se ale po tom potlachu nezměnilo, je jejich chování. Můj táta, když jsem byl ještě malej, mi říkal, že u nich na vsi, když se objevil jejich vůz, se neslo. Zavřete psy a slepice, cikáni jedou. Od té doby došlo ke změnám. Slepice už se schovávat nemusí, protože už je nikdo, kromě uzavřené velkoslepičárny, nechová. Za to je nutné si dávat se sakramenského bacha na peněženky, vyhýbat se místům, kde se zhlukují a přemýšlet, kolik časů jeden věnoval v práci tomu, aby jim vydělal na sociální dávky. Je to zvláštní, jak toto etnikum, samozřejmě čest výjimkám, si podrželo a 600 let ctí svou kulturu, totiž nic nedělat a většinou se živit, spíše přiživovat na většinové společnosti. Holt některá etnika a jelhostejnost, které části země koule přitáhly či táhnou, žijí v tlupách a v těchto tlupách také útočí. Doteď jsem nepochopil, z čeho vyplývá povinnost bílých živit tyhle kriminální pijavice. Vybavil jsem jeden vousatý vtip z dob dávných. Malý cikán, když vzal do ruky kávovou lžičku, dostal od starého pár facek se slovy okamžitě to zahoď, co pak nevíš, že je to mimino od lopaty. Tady beze zbytku platí. Kdo pracuje je zrádce a je potřeba jej potrestat. Přitom jsem si vzpomněl na jedno staré komunistické řečení: Kdo nepracuje, ať nejí. No, řekněte, jaký sociální dávky pro zdravého člověka, který nikdy v životě nepracoval a pracovat nebude? A to se o tyhle chudinky navíc stará asi tak 130 různých neziskovek. Z čehože jsou asi placeny? A kolik pak je těch, co sem v poslední době pochodují? Samozřejmě za dávkami, sociálními, za čím jiným. Jo, a ještě za tím, aby ovládli další prostor, jak už to dělají 14 století. Pravda, ten usilovný pochod má přestávky. Ty přestávky jsou pětkrát denně, a to proto, aby sebou flákli o zem a modlili se. Jenže on se tenhle ničemný přístup k práci rozmáhá i v bílé populaci. Různí nemakačenkové, Bůh ví kolika pohlaví, když vidí, jaké dávky to či ono etnikum pobírá, tak proč by nešli stejnou cestou, že? A mezi ty parazity lze směle počítat i všechny neziskovkáře a přemnožené úředníky. Co pak neziskovky? O těch se ví, kolik stojí ročně. Ale bylo by zajímavé, kdyby nějaký odvážný ekonom spočítal, co nás stojí ty houfy pitomých politiků, velepočetná ministerstva, hejtmanství, magistráty, městské čtvrti, zcela zbytečný senát s celým jeho úřednickým aparátem, všechny ty druhy soudů, které nedokáží vynést pravomocný rozsudek za 20 let a další množství úplně pitoreských státních úřadoven. Je naprosto neskutečné, kolik parazitů živíme a všechna tato individua mají zcela jistě vyšší plat než lidé, kteří opravdu něco užitečného dělají. A k tomu si ještě připočtěte přemnožené pa umělce, počínaje natěrači tanků či tvůrce pamětních desek, na nichž dominuje vermachtácká helma a konče hereckými vystoupeními na letenské pláni. A to nám ještě ti smědi vzkazují, jaký jsme povl a jak se za nás tydí. Nakopat do Brusele. Ale zpět k té výše zmíněné tlupě z Kraslic, která se pravděpodobně inspirovala v USA, nebo spojené státy jsou naším vzorem, takže měla po jejich vzoru potřebu tomu gáčovi nakopat a proběhnout se po jeho hlavě. Div ho nezabili, ale jsou vyšetřováni na svobodě. Nejspíš jsou to nějací něžní obři. Ve škole se flákali, takže se nejspíš nenaučili číst, protože kdyby to uměli, tak by si přečetli, že teď už jen chybí, aby začali rabovat. Jako jejich vzory. Už jen zbývá, aby se ze sběračů kovů přeškolili na sběrače zboží z rozmácených obchodů. Doufám, že při tom vyšetřování na svobodě je s nimi ze strany policie dobře zacházeno, že proti ním postupovala v mezích zákona a dodržovala lidská práva těchto našich milých spoluobčanů. Policie jistě nebude chtít pobouřit výše jmenovaná kvanta neziskových organizací. Když dostávají dávky a podpory, je to demokracia. Když se na nich chce, aby pracovali, chovali se slušně, a posílali děti do školy, je to razízmus a diskriminácia. Jak se tak na to dívám, tak celou světovou civilizaci táhnou svou prací pouze běloši a aziaté. Ten zbytek už jen parazituje. Až se podaří vyhubit bílou rasu, na čemž se usilovně pracuje, tak jsem zvědav, kdy ty aziaty přestane bavit tohle financovat. Předpokládám, že Bartoš celou tou svou pirátskou tlupou vydá, pokud to už neudělal, prohlášení, aby bílí záchranáři poklekli před Romy a pak jim políbili botu, jinak, že jim to zavaří v Bruselu. Asi bych měl mlčet a okolo těchto spoluobčanů chodit po špičkách, protože pohrobci Šabatové, její souputníci a ostatní vyznavači jediné pravdy a lásky číhají na to, aby mohli udávat a práskat. A pro jednoho vypečeného státního úředníka mám vzkaz. U mě se opravdu, ale opravdu nejedná o předsudečnou nenávist. A klidně si mě kritizujte.